Policie Český Brod, prosím. Dobrý den, Hašková. Zastihnu dneska ještě pana Sixtu? Bude tady do 3. Tak myslíte, že bych s ním mohla zkusit mluvit? Já vás přepojím. Perfektně, děkuju. Policie Český Brod, prosím. Dobrý den, Hašková. My tam spolu vedeme takovej ten ošklivý případ pana Sixta. Já bych se potřebovala zeptat, mě nahání pan Karel, který by chtěl u vás vypovídat a nemůže se k vám nějak dostat, dovolat, nebo je to hrozná škoda, protože má spoustu důkazů v tom našem případě a chtěl by to taky řešit. Samozřejmě teda přiznám se v náš prospěch, takže... Nevím teda, kam se nemůže dovolat, protože vy jste se normálně dovolala. No, taky mi to chviličku, taky mi to chviličku trvalo, to neříkám, že ne. Nicméně volám vám už 4. den. My jsme netušili, že jste tam jenom do 3 hodin. Je možný, aby vás nějak kontaktoval napřímo, než takhle přes ty? A zeptám se, v jaký věci chce vypovídat? No, chce vypovídat ohledně toho pana Haška, že jo? Ohledně pana Haška, ohledně těch přestupků, které jsou starý, promlčený a ukončený. Ne, já si myslím, že nejsou ukončený, protože to stále pokračuje, to je jedna věc. A vlastně by to v tom případě mohlo podpořit a vysvětlit i tu nezákonnou exekuci, kterou pan Hašek na mě narafičil, že jo. Takže vlastně má tam spoustu nějakých dalších informací, které nejsou veřejně, které ani já nemám a chce je dát přímo policii. Tak nechápu, proč se s ním nelze teda nějakým způsobem domluvit. Může dojít na jakoukoliv součást policie. Úplně kamkoliv, jo. A k vám se to dostane. Určitě může dojít kamkoliv a tam podá, co chce oznámit, po případě, co chce ke čemu doplnit a ty policisté to zaevidují a postoupí to. Dobře. On to chtěl to není s váma. vázaný jako Českým Brodem. Jo, já tomu rozumím, ale on to chtěl řešit přímo s váma, aby to bylo jakoby co nejrychlejší taky. Takže to je jedna věc. A druhá věc je, já sice třeba jako chápu, že si myslíte, že to je ukončený, ale já to za ukončený nepovažuji, když pan Hašek v tom svém jednání vlastně pokračuje dál místo, aby to řešil nějakým rozumným způsobem. Takže jestli vy něco považujete za ukončený, tak bych to asi potřebovala písemně, tak já vám to dneska pošlu písemně, že jestli něco považujete za ukončený, tak já teda ne. Dobře. Dobře, děkuju, nashledanou. Tak jo, nashledanou.